Studio Flinta dnes poprvé natáčíme mimo stadion Zbrojovky na Srbské a máme proto dobrý důvod, protože jsme v Olomouci a naším hostem je Petr Uličný. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se na vás hrozně těšila. Já na vás taky, Moničko. Opravdu? Určitě. Dotazů na vás přišla celá řada. Těšíte se? Těším se, protože ve Zbrojovce jsem prožil dvě krásné angažmá, takže určitě se na to těším. Než se na ně vrhneme, tak by mě zajímalo, co vlastně teď děláte. Jestli už je to život na 100% v důchodu, anebo ještě jestli jsou tam nějaké fotbalové aktivity? Tak je to život, a jak říkáte správně, je to důchodový život, starání se o vnoučata, ale z toho fotbalového chodím pravidelně na Sigmu, na domácí utkání, chodím taky na venkovní utkání, protože jsem členem představenstva fotbalového oddílu Sigma. Když jste zmínil vnoučata, tak hned tady první dotaz. Pepan z Židlochovic se ptá, kolik máte vnoučků a jestli už z nich poskládáte fotbalový tým? Tak mám 4 vnoučata, 2 kluky a 2 holky. Nejstarší má je Paťa, ten má 20 roků. Potom mám Nikolku, ta má 13 roků. Tomáška, který bude mít 9 roků a ten jediný hraje fotbal. A potom Barunku, 5 roků a pozor, já jsem se narodil 11. února a ona taky 11. února. Takže to je vaše zlatíčko. To je zlatíčko taky. Když jsem vás představila jako Petra Uličného, samozřejmě každý ví, kdybych vás představila jako Johna, tak se každý fanoušek taky chytí. A mám tady otázku od Honzy z Hranic, kterého zajímá, kde se zrodila tahle vaše přezdívka. No to je John, to je vlastně spojené s Brnem, protože když jsem přišel v roce 72 do Plzně, tak moje slabina byla, že jsem si nepamatoval žádného hráče. A jak jsme hráli na tréninku, tak ti noví hráči se nějak jmenovali Karel, Franta, Petr, Pavel. A já jim říkal, hej ty, Žanku, přihraj mě. A oni, co říš? No ty, jak se jmenuje Žanku? A to je právě z toho, že to bylo brněnské Hunter Žanku, to se mi strašně líbilo. A vynikající brankář, můj kamarád Pepa Čelon, který už dneska není mezi námi, tak to neuměl to Žanku a říkal Džonku. A od té doby, od roku 72, mi začali říkat Džonku. No a z toho vznikl potom název John a dneska už se dokonce podepisuju Petr John Uličný. A já jsem se koukala, že vlastně tuhle přezdívku máte i na Facebooku. Vy máte facebookový profil. Kolik tam máte přátel? No asi takových 2000. Wow, vyberete každýho. No tak bylo by to neslušné, když mě o to požádají a podívám se vždycky, jestli jsou tam nějací ty přátelé, my taky, že, vždycky společní přátelé a tak každýho očkrknu a je tam hodně děvčat, vždycky manželka se do toho dívá. Je tam říká, hodně děvčat. No, je tam hodně děvčat, říká, ty už znáš tady tuto odkladě a říká, to je nějaká kamarádka z Facebooku. No tak to je krásný. Žanek z Hrajhradu píše, o vaší trenérské kariéře se toho ví hodně, o hráčské už méně, tak můžeme dovzdělat fanoušky, za které kluby jste hrával v první lize. Tak já jsem v roce 69 já pocházím z Kroměříže a odešel jsem do Sparty Praha jako 19. Dá se říct, jsem to spojil tedy se studiím na fakultě tělesné výchovy a sportu, šel jsem do Sparty. A takže to je jeden klub, který jsem byl asi 2,5 roku tam. Pak jsem rozšel do školy Plzeň, tam jsem hrál pravidelně první ligu 5 let. A v roce 77 jsem se vrátil do Sigmy Olomouc a od té doby tady vlastně žijí. Mezitím pak ještě na sklonku své kariéry jsem odešel hrát jako už starší hráč do Sigmy Hranice a do Uničova. Takže Sparta, Plzeň, Olomouc. A vy vlastně na sklonku své kariéry trenérské, když teď odskočím, český pohár jste vyhrál s Olomoucí a to bylo proti Spartě a na plzeňském hřišti. To je krásné, ano, to jste říkala hezky, protože jsme přijeli ze Sigmou, kde vlastně to je moje srdcová záležitost největší, že jo, a jeli jsme do Plzně, kde jsem trénoval i hrál a proti Spartě, kde jsem hrál a ještě jsem tu Spartu poradil s těma mojima hráčima, takže největší úspěch a do dneška stále to je moje takové velké vítězství, nebo nejvíc si toho vážím. Do dneska, když už 7 roku netrénuju, tak mám nejvíc odkoučovaných ligových zápasů. Těch zápasů je 410 nebo 416? Podle mých počtů je to 416, ale jinak je oficiálně 413. Jo, a tam právě mě říkali někteří ti moderátoři, nebo ti, co mají na starosti,
ti redaktoři, že jsem byl třikrát vyhozen. A to se nepočítá? A to se právě nepočítá, že jsem byl na tribuně. Ale myslím si, že 416 si počítám pro sebe, ale oficiálně mám 413. No, když se podíváme na statistiky vás jako hráče, tak 183 zápasů a 18 gólů. Na jakém postu jste hrával? Hrával jsem na postě útočníka především, záložníka taky a i stopera. A za to se zase stydím, protože tady můj kamarád z Brna, Karel Jarušek, hrál záložníka, dal, já nevím, 60 přes 70 gólů, Karel Krop dal přes 100 gólů, no já jsem dal jenom 18, což je velká ostuda, moc si na ně ani nepamatuju na ty góly, ale pozor, dal jsem gól z Brovce Brno, určitě, když jsme vyhráli 4-3 Plzeň, takže to si pamatuju na 100%, no a to dál už si to moc nepamatuju. Mám tu otázku od Radka z Brna. Říká se o vás, že jste bouřlivák, sami hráči ale často tvrdí, že jste nebyl nijak přísný. Tak jak to tedy bylo? Tak byl jsem takovej ten, já vždycky říkám Hyde a Jekyll, přitom do dneska nevím, který byl ten hodnej. Když mě ti hráči dělali prostě šťastný okamžik, kdy jsme vyhrávali, tak jsem se slzama v očích je obejmul jako své děti. Ale zase, když potom jsme prohrávali, tak to každej ví, i to píše můj kamarád Honza Trousil, kde si, že jak mě vyhazovali ze Zbrojovky, tak to bylo něco strašného, sprostého. Takže tam jsem byl zase takovej ten vulgární trenér, který se neviděl do pusy a za to se dneska stydím, protože dneska se nosí slušnost, že jo. A dneska sice hodnej trenér, to je urážka, to nemá nikdo rád, ale slušnej trenér, to je velká podsta. Takže dneska musí být slušnej trenér, musí být odborně připravený, perfektně, musí se vzdělávat, já nevím, měl by umět řeč, jo, a musí být takový psycholog, ale takový jiný, než jsem byl já. Já jsem byl takový psycholog amatér. Jak říkáte to dobře, tak ty hráči mě asi měli rádi, protože to cítím, ale někdy jsem to přeháněl a zase někteří funkcionáři tehdy, když potřebovali vyhodit hodného trenéra, neměli výsledky, tak vzali mě jako do darebáka, aby to trošinku tohleto. A zase to nesmí trvat dlouho, protože pak se okoukáte. Takže já si jsem na to odpověděl takhle, že dneska se už tady tyhleti trenéři, takový ti zlí, to už dneska neexistuje. My dnes natáčíme tento pořad v den, kdy Sparta odvolala trenéra Zdeňka Šťastného. Mě by zajímalo, jak byste přistupoval dnes vy k týmu, který je plný cizinců? No tak především bych to asi nedokázal, protože já jsem měl obrovskou sílu v té komunikaci s hráčima, to znamená, já jsem potřeboval český kluky nebo moravský kluky, jak bych řekl, nebo i slovenský kluky jsem tam měl hodně, aby oni mě rozuměli, co po nich chci. Takže tady už, když potom máte cizince a já bych nevěděl, aby ho nemohl spérovat, aby mu nemohl vysvětlit, co po ním chci. Takže tak ve Spartě byste měl určitě tým, který mluví jejich řečí, ale není to ono. Není to ono. Za mých času, já jsem ještě ten trenér, který vždycky byl. Trenér musí být jednička, asistent a ostatní dvojka. Ty seš největší, já jsem vždycky největší velitel, to mě vždycky naučil Karel Brückner, nejslavnější trenér náš. Trenér musí být prostě úplná špice, že já nesměl mi tam žádný asistent vybíhat někde a takové ty věci, takže dneska ty pomocníci, no tak asi to tak musí být. Je to takový realiční tým, který má, právě co říkáte, že těch cizinců je hodně, tak tam vidím třeba Kováče, kterého jsem taky trénoval ve Spartě, který umí anglicky, že jo, a tak jim to přikládá, ale už to není ono. Co platilo na problémové hráče? Problémové hráči u mě to měli těžký, protože všetci ví, že jak já jsem se dokázal zachovat k nějakým. Když byl nějaký darebák, tak jsem ho teda pěkně strestal, buď nějakou pokutou, nebo jsem ho vyřval, dokonce jsem i měl takový incident, které mě to dneska mrzí v Brně, když jsem taky vlastně možná kvůli tomu odešel, když jsme měli problém s Alešem Bestou, který mě tam dělal jakýsi. Tam byl nějaký konflikt na tréninku, který nakonec vyvrcholil tím, že on se odmítl omluvit a odešel. Ano, přesně to říkáte. Tam byl konflikt, když Aleš tehdy tam nějak strestal na tréninku hráče Střeštíka, talentovanýho. Já byl daleko, že od nich, tak jsem se rozběhl a už jsem viděl, jak ten Trousil říká, Treňo, my si to vyřídíme sami. Já říkám, a teď jsem taky ty slova používal, málem jsem ho tam insultoval, to Aleše, vyhodil jsem ho, ne, pak jsme to řešili, no ale odpustil mě to, já mu s tím způsobem taky, protože
To já jsem takový ten vodnář, takový ten, který, jak se tomu říká, no, odpouští ty věci, já nejsem uražený nějak na někoho, mám ty hráče rád. Máme sice v těch šuplících, že někoho mám víc rád a někoho třeba trošinku míň, ale jsem rád, že i ty kluci, kteří byli v tom posledním šuplíku, takže mě pozdraví a vzpomínají na mě v dobrým. Mám tu otázku od Petra z Rosic. Jen minimálně jste působil mimo Moravu a Slezsko. Jste patriot nebo to je spíš náhoda? Já jsem moravský takový trenér, i když jsem působil v Hradci Královým, působil jsem dokonce v Praze na Viktorce Žižkov, že? V Plzni, jak už jsem říkal. Ale jsem moravský patriot, tak to by se tak dalo říct. Jo? Ale jednou mě Borec nějaký novinář mě urazil, že jsem nacionalista, říkám ty Dacane, já jsem moravský patriot a nacionalista, já mám rád Slováky, Čechy, Moraváky, to je něco jiného, že jsou patriot je něco jiného než nacionalista, rozumíš, tak jsem ho tehdy zestřelil taky toho novináře. Ústně. Ústně, no ne jistě. Fyzicky. Fyzicky ne, tam jsem dal kartáč. Mě by zajímalo, jaký jste měl vztah s novináři během trenérské kariéry. No tak někteří napsali, to jsem řekl, že jsou spodí na lidské společnosti, to byl asi nejsilnější. Byl jsi takový ten, který potom volal do redakce a chtěl si to vyříkat, nebo jste to neřešil? Ne, já jsem to neřešil, oni pár mě nemělo rádo, ale protože to potřeba, oni byli z Blesku třeba novináři, že kteří tam chtěli sami takový ty věci, které mají rádi, takže ty články mám některý vystřížený, takže to je něco strašného. Tam, který si píše, to už není Modrý Moravák, ale to je Spodí na lidské společnosti. To jsou hrozný články, to jsem se až, to, kdybych od toho člověka potkal, tak v té okamžiku bych ho asi insultoval, ale vzal, vždycky jsem to nějak zahodil do koše. Pak řada novinářů o mě psalo krásné články, takže jsem vždycky měl slzy v očích, takže ono se lepší čte ty pěkné věci než ty horší, že jo. My už jsme tady nakousli to brněnské angažmá, respektive oni byli dvě. Ano. Bylo to v 90. letech za Lužánkami a potom o 10 let později na Srbské, na které vzpomínáte raději, protože každé mělo svoje. Ta atmosféra za Lužánkami, pak o těch 10 let později jste zase hráli o evropské poháry, ten tým byl dobrý. Tak vzpomínám na obě dvě velmi strašně rád, protože to byly velice úspěšné angažmá, ale víc na to první, protože to první, to bylo v době, to bylo 94 až 96, nebyl jsem odvolaný, jako v tým druhým jsem byl odvolaný, tam tehdy Luboš Hrska, protože jsem měl asistenta Karla Večeřovi a to byl špičkový trenér, takže on po těch dvou letech úspěšných mojich, kdyby dělal Karel Večeřa asistenta, tak ho potom chtěl, aby dělal on hlavního trenéra, což bylo asi správné rozhodnutí. Od té taky doby vždycky říkám, že trenér u nás má životnost 2 roky. No ale to byly prostě ty návštěvy, když dneska se podívám na utkání 3-1 se Spartou. Tam, jak tam běhli ty diváci, tak to prostě to něco jsem neviděl. Dnes je realita taková, že Zbrojovka bojuje o postup zpátky do první ligy, tak jakou má podle vás šanci? Strašně jí to přeju, no. Šanci, díval jsem se na tu tabulku, má 39 bodů tam nějak, ale ještě zápasuje hodně. Určitě na prvním místě skončí Budějovice, pak je tam Jihlava, které fandím, protože tam mám toho svého taky hráče Radima Kučeru a Pepu Muchu jako trenéry. No a pak už tam vidím Hradec Králové, kde jsem taky působil, kde mám hodně kamarádů. A za něma už tam vidím tu Zbrojovku, jak tam postupně pochoduje. Ale mám trošku pocit takový, že když jsem ty zápasy viděl druholigový, že i když tam postoupí, tak budou mi velice těžký to hrát tu baráž s první ligou. Tam ty mužstva jsou přece jenom o něco ještě silnější. Co říkáte na mladého trenéra Pavla Šustra? Pavel Šuster, to je dobrý, taky trenér, taky jsem ho poznal osobně. Je to šikovný, takový akční, takový hráč. Řízný borec. Takový borec, ano, řízný borec, no. No a je tam hodně hráčů, kteří tam dělají, že v tým už, to, jak jste říkala správně, Paťa Siegel tam je ano. Dokonce, Tomáš Polák. Ano, ano, ano. Je tam Valnoha. Valnoška Zdené, který se mnou hrává Kulečník, že jo. No a Peťa Švancare tam je taky. No jasné. Ježišmarja, ten je tam v čím? Ten dělá marketing a obchod. Marketing, no, tak teoreticky chválím, protože ten má výborný v televizi, je odborný,
On nemá kvalifikaci první třídy, jako, že by mohl dělat trenéra? On nechce ani trénovat. On nechce. No a dívej se, jak krásně o tom vždycky mluví, že? No krásně pak o tom tam mluví, dá nějaký šmečko, ještě do toho dá, já se vždycky směju a pak ho pochválím. No, je to dobře. V Kulešníku ho taky porážím, takže my jsme taková krevní skupina podobná. Richard Dostálek tam je taky, že jo? Taky je říkali. Tam, ano. No, no. Doufám, že si taky něco ode mě vemou. Ne je to špatně, ale je to dobrý. Vždycky, když jsem odcházel z toho klubu, vždycky říkám, pánové, teďka mě vyhazují, ale vždycky si vemte ode mě to pěkného, co se tohle. Na to špatný, jak jsem vás tady na vás hulákal, to zahoďte do koše, ale ty dobré věci si ode mě vemte. Já doufám, že se na mě nebudete zlobit, když prozradím, že příští rok oslavíte 70. Teda vy to víte? Já to vím. To je krásně. Já to vím. Tak to 70, no, budu mít v únoru 70, no, takže to vidíte, ten věk je, to už není pro trenéry, to je ta otázka ze začátku byla, takže já si myslím, že protože trenér musí mít energii, kterou jsem měl na zbrojovce, když mi bylo 45 roků, a tam ta energie byla, to jsem tam lítal na té tohle, to neviděl jsem, jak se ti hráči jmenujou a vřval jsem na ně číslama, Štyřkovratce, nebo tě zabiju. A takže to je ta energie a byl jsem ten trenér, který musel pořád běhat kolem toho, no a byli trenéři, kteří seděli v klidu, no takže každý jsme nějaký. No, 70 let, to je krásný číslo. Plánuje se nějaká speciální oslava nebo třeba nějaká exhibice? Teďka ne, 70 už nebudu slavit, protože za prvé už jsou důchodce, to stojí hodně peněz a sponzora žádného nemám, takže už to takhle jenom lehce oslavíme tady jako v kruhu tohle. Pak mě ještě čeká další rok takový výročí. Zlatá svatba. Zlatá svatba, no, takže tam na to taky musím něco našetřit ještě. No a na závěr já tady mám poslední otázku od fanouška. Jestli pivo, víno nebo slivovice, to se hodí k té oslavě? No tak to ten fanoušek, děkuji ti za tu odpověď, takže to je všechno. To miluju. Pivo miluju úplně, to je jako bez piva nemůžu vůbec žít. To vypiju tak denně dvě piva, jo, myslím doma. A když jdu na pivo, tak jako víno. Teďka jedu do sklepa, pomožně. Smraďavka, jedu do vína, na cimbál. A potom mám, to třetí je slivovice, tak to je nápoj nás Moraváku a to je krásné, to taky mám, to je, takže všechny ty alkoholy, tyhle ty mám nejradši. Mějte se krásně, ať se oslava 70, pokud nějaká bude, já věřím, že kamarádi něco vymyslí a nějaká bude, tak ať se vydaří. No a ať se uvidíme třeba zase někdy příště v plné síle. Já taky děkuju, Moličko, byla jste výborná, byla jste krásná. Pozdravujte v Brně.